lidi a já jsem... Ahoj lidi, ježiš, já jsem to řekl dvakrát, ahoj lidi, já jsem ZPO a dneska se ukážeme, jak spavnout Ender Draka v normálním světě. No jo, je to tak, to mi panda. To teď nebudeme řešit. Vezmete dračí vejce. Panda. No jako, jsem v džungli. Tak jo. No to je někam vajíčko, je to jedno kam. No. Pak dáte chat. Napíšete tam. Dáte tohle. Mon. Jo, to je tohle, jak N. D. N. Der. Ender. Ender. Ježiši. Furt Ender, Ender. Ender. A je to Ender. Ender se to ještě. Ender. Dragon. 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 Tak, a máte tady Ender. Já nevím jak. To všechno zničí, jak někam furt lítá. Já si ho chci uchočit, jenže já nevím jak. Ne, já mu ubírám. Lidi, proč tě takhle spavnete draka v Endu? Tohle je hezký End tohle. On se prostě může lítat, kde se ničí. Takže takhle prostě spavnete. Tak jo. Potřebujete prostě na to dračí vejce a můžete jich spavnout tady milion. Dračí vejce. Prostě dračí vejce, tak já ho nebudu spavnovat ještě. Napíšete tam to. Pak se na to stejně můžete kouknout. Na něčem jiným. A na něčem to můžete psát, ale dračí vejce prostě musíte vzít a napsat do chatu. Tak jo, jestli se vám dnešní video líbilo, dejte like, odběr a čau!